Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze City Skylines. Stále nechápu, proč jsem si tady postavil šestiproudovou silnici, nebo respektive tuhle tu hrůzu. Jak to, že jsem... Já jsem musel klikat... No, já jsem chtěl spíš něco takovýhleho. Tohle. To je prostě výborný, že jo? A pak se divím, jak to, že jsem přišel o 100 000. Nebo o 90 000, no 100 000 v podstatě. No, to je krásný. Tak, stále jsem nepřišel na to, jak tohle to spojit, napojit a vytvořit. Ale nešlo by tady třeba takhle, nešlo, to bych musel zbourat, co? Já jsem si tady nechal takhle volno. Jo, já tady mám takhle ještě volno. Hele, tohle to vůbec ale není špatný nápad, tohle to. Jo, to by možná šlo a taky možná uděláme. Tak to tam, co tam je za silnici, normální, ona ta je jedna, jestli tam je normální nebo s trávníkem. Tak to napojíme. To je opravdu super, že jo, to je takhle křivý tady. Ale myslím, že mě to vůbec, ale vůbec netrápí teda. Vypneme tam rozhodně teda ty semafory, když už máme tu možnost. A oni jsou tam vypnutý. Jo, jsou tam vypnutý, oni se tam nevypnuli, protože já jsem blbec. Protože já jsem blbec to, no, tam neudělal jednosměrku minule, jasně. Takže tak, takže to by bylo. My můžeme v té dopravě dělat vlaky? Nemůžeme, vlaky jsou, kdy jsou vlaky vůbec? Vlaky jsou asi až ten další milestone, že jo? Já se nemůžu ani podívat, co je za další milestone. No dobře. Jo, teď je ale ještě podstatná další věc. Voda a elektřina. To je trošku problém. Protože mě to teče sem... Ne, my budeme moc pak udělat tuhle čistí až 13 000 obyvatel. Protože, hele, ale ono by to tam nestihlo možná ani dotýct, ta voda. Aha. To není zas tak dlouhý proud. Takže kdybychom udělali... Ale možná to bude čerpat málo vody zase. Takže bychom to museli udělat tady někde nahoře. Uděláme to tady někde nahoře a ono to tam ani nedo... Jasně... Water pumping station... A počkat, ještě další věc, elektřina. No krásný, tady toho je. Dobře. Water pumping station tu uděláme jako první. Uděláme ji teda někde tady třeba. To chtělo možná někde tady? To je blbost. Tady by to chtělo. Ale to je moc blízko. Uděláme to tady. Tak. Dobře. A výpust. Uděláme hnedka tady. Elektřinu. Uděláme hnedka tady. Spojí se to? Nespojí se to samo. Dáme tomu muset trošku pomoci. Tak. Spojilo se to. Krásný. Dáme trubky. Já vím, že někteří, jaký ty fakt hodně hardcore hráči City Skylines musí trošku trpět při pohledu na mě, jak hraju, ale musíte pochopit, že tohle to samozřejmě není žádný že tohle to, že není žádný super profi let's play, který by vás měl naučit, jak se ta hra hraje, ale prostě jen tak normální hra. Tak my stále, jo, my musíme prvě udělat ten milestone, aby jsme měli tu population density, co? No, to je taky dobrý. Tady si necháme zase místečko asi, tak to postavíme tady. Tím bychom to spojili s tím kruháčem, si myslím. Všechno to tady dostavíme hezky. Oni nám zatím narostou obyvatelé. Někdo, na tady hoří. Už to uhasili. No.
a je dováží zboží do obchodu. Máme vůbec někde nějaký problém, který musíme řešit? Máme tady problém samozřejmě, který, nevím, který je zatím problém fakt se zemědělstvím. Je to nedostatek nevzdělaných zaměstnanců, no. A já jsem se ho pokoušel, když jsem to hrál, ne jako nahrávání, ale mimo, když jsem začal hrát tu hru, tak jsem se ho pokoušel vyřešit tím, že jsem prostě udělal obytnou zónu, oblast, jako oddělenou od toho hlavního města, kde nebyla vůbec škola. No, a už nám odcházejí. Kde vůbec nebyla škola. To znamená, tak nějak jsem předpokládal a doufal, že tam budou nevzdělaný lidi. A když jsem vedle toho udělal teda tu zemědělskou oblast, nebo respektive když jsem vedle toho měl tu zemědělskou oblast, tak jsem tak nějak jakože předpokládal a doufal, že oni se tam nastěhujou. No, nebo respektive, že tam začnou pracovat. No, a ono se tak bohužel samozřejmě nestalo, jak už to tak bývá. A já jsem se trošku přepočítal. Máme tady další takovou silnici, oni to budou zásobovat. Co je pro boha tohle? Co je tohle? Co to je? Mají to trošku bugnutý teda, tu silnici. Můžeme to jakože nějak... Hele, co když to... Nemůžeme, no, to prostě... No, tak to je hnusný teda, to je totálně hnusný. Tahle ta křižovatka, ta je taky pěkně hnusná. A... Jak jsme na tom, kolik obyvatel? 4700, hele, potřebujeme víc lidí, víc lidí! Nám to nějak úplně zajelo tady do země a zmizelo to. Může za to ta benzínová pumpa? Co když to zruším a postavím znova? Tak zbourám baráčky. Tak se zbouraj baráčky, nevadí, ale je to aspoň hezký. Tak, tento chudák celý zase musí obět zpátky. Dobře, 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 dobře. Postavíme další domečky, tady postavíme velký domeček. A tady bychom to mohli napojit. A trošku to tady... ne. Uni. Tak. To je moc. To je moc. Ne. Už nechci buldozera. Tak. Dobře. Trošku to tady takhle ještě zastavíme, protože... Potřebujeme víc lidí. Víc lidí. Nějaký ten obchod, něco málo, co je tohle, to pro boha, tady tenhle jeden tuflík tam, tady taky, to je hrozný, tak. Další. Tak, bydlení, obyvatele by nám měli trošku stoupnout, snad, zrychlíme to. 4775,78. Jak jsme na tom s tou skládkou? 97%, ajajaj. To je závod o čas, to je závod o čas. Stihnem to, nebo budu muset postavit ještě jednu skládku? Dochází voda? Nedochází voda, spíš nemáme zavedenou vodu, jasně. Svadáč, lidi. Svadáč, tak. No, vidíte to. Už se nemusíte sprchovat s lahvovou vodou. 4900. Dobře. Další, tady jsem chtěl taky něco postavit, ale na to teďka nejsou finance. Já jsem tady nechtěl stavit vedle toho hřbitova, ale ono to je asi jedno, že jim to nějak extrémně si myslím nevadí. Uvidíme. Tady zase nám hoří. Hasej to, dobře. Třeba víc lidí. No, ono se to tady trošku úplně takhle jako
bije ta... Máme vysokou poptávku, takže si to můžeme dovolit asi. Ne, dobrý, dobrý. A, ne. Tak nám to zasahuje do silnice. No, lehce, lehce. No je to akorát, si myslím. Když již tam přijde nějaký nákladák, tak to bude docela špatný. Hele, to je bouda pro psa. To je super. To je hodně dobrý. Kolik? 5000. Kolik ještě potřebujeme? 500, ne? 500. Jasně no, a máme plnou skládku, tak to je blbý. To je blbý, tak to budeme muset postavit. To budeme muset postavit druhou skládku a... Já ji nechci stavit tady, ale... Bude zasahovat do toho no, tak to uděláme jinak, uděláme to takhle. Ne, tuhle chci. Tak. Můžeme to udělat takhle, že by, jo, no, a je super. Tak. Vyprázdnit jí. No, ono se ještě není zavedený tohle. No, tak uvidíme. Jak se to, tady naše město duchů, no město duchů, spíš silnice duchů. Projekt, který možná nikdy nevznikne, uvidíme. Se nedají přečíst ty názvy. Jestli tam je vůbec jako něco srozumitelného i napsaného, nebo je jenom, jakože, aby to vypadalo jako písmenka. Ok, pocit, že to je všechno stejný teda. Ten most vypadá hodně dobře, se koukněte na to, na ty detaily na to. To je super, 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 super. Tak, už to máme zapauzovaný. Kolik lidí? 5100. Víc lidí, potřebujeme víc lidí. Otevřete brány města. Tady, kdo chce bydlet u dálnice? A, dobře, jaký máme teda ty policies? City planning. Můžu zakázat těžkou dopravu, no. To spíš, jasně, to můžeme zakázat v nějakých těch obydlených oblastech. To pak třeba můžeme udělat, rozšířit, když si koupíme nějaký další ty zóny, oblasti třeba tady a tady, tak tady můžeme udělat kolem toho pobřeží takový hezký bydlení. A zakázat tam tu těžkou dopravu. 5250. Už se blížíme. Jsem to tady nechtěl stavit, tady to je takový... Když bych to mohl ještě navázat, tudymo. Tady bych to takhle mohl navázat. Akorát nevím teda, kam to budu vázat. To je takové... Takové divné. Nebudou to takový zóny, no. Dobře, 5300. Šup, musíme bydlet. A nějaký obchůdky. Varáčky. Tohle bude obchod. Tak. A ještě vodu samozřejmě, tam musíme zavíst. Že? Tak. A jsem taky asi, ne? Jsem asi taky by to chtěl. Dobře, sewage treatment, no, ty odpadní vody mají větší spotřebu nějak. A my stejně budeme pak muset zavíst tu čističku, když teda chceme mít takhle hezké čisté město. To by bylo asi úplně nejlepší. Tak co, 60 lidí, 52 lidí ještě, 45, no, hurá, no. Musíme to... Zvládneme to, dostaneme nějaký prašule navíc. To znamená, že tady budeme moct začít postupně budovat tuhle oblast. Ty silnice jsou teda příšerný.
Milestone máme teda k dispozici další oblast. Můžeme zdaňovat, máme unikátní budovy, metro a tak dále, high density, bydlení a komerční oblasti, kanceláře, spalovnu, máme dokonce univerzitu a teda stanici metra, no to je super. Takže první věc, věc číslo jedna. Už to teda zpomalíme nějak. Spalovna. Přijde sem. Ty to budeš vyndávat. To je multiple problems. A proto. Tak. A myslím, že by se to mělo spalovat, ne? V tomhle. Snad. Vem postupně stavět jenom ty spalovny a ty by nám měly zaručit teda to, že se budeme moct postupně zbavit i těch skládek. Vlastně je vyprázdnit a pak je zbourat. No. Teď jsem tady postavil spoustu věcí a samozřejmě to může znamenat hned několik problémů. Třeba to, že mám jenom jedno zdravotní centrum. To bych mohl označit docela za problém. To je docela problém. Tady máme to velký zdravotní centrum, který teda nevím, kam bych v tomhle tom malinkém městečku dal. Já mám pocit, že ho ani nepotřebujou. A já bych to udělal tak, že tady zbouráme tenhle ten domeček a postavíme tady jedno zdravotní centrum. A oni budou všichni happy. To je krásný. Tak, to je super. Druhá věc. Jo, já jsem si chtěl kouknout teda na ten transport, to metro máme, ale 8000 lidí potřebujeme, aha, dobře, dobře. No tak zatím se sem budou dopravovat ti, kteří mají auta, no, tak to je jasný. Tak, bydlení necháme na pravý straně spíš a práci pak tady na levý straně, takže tady postavíme první takový. A můžeme se zavíst i autobusovou linku, to je taky fakt. Stavíme kanceláře a obchodní zóny. Otázka je, jak to bude moc fungovat, když ještě tam nemáme vůbec postavený. Jo, voda tam je, elektřina tam není. Když nemáme vůbec postavený. Obytní zóny. No, ale kde já to mám navázat? Asi tady by to bylo. Myslíte, že to vezme? Vezme to? Uvidíme. Stejně to pak zbouráme, takže to je úplně jedno. Jo, to je ten problém. Začnou tam ty lidi jezdit nebo nezačnou? Anky o neblahýho tucha, že nezačnou. A že budeme muset trošku popostrčit. A udělat tam nějakou dopravu městskou hromadnou nebo. Hlavně oni tam teda začne, ono to začne fungovat, až tam budou obytní zóny, to je jasný. Já jsem si chtěl teda podívat ještě na tu dopravu, na ty busy, protože ono se dá teda jakože kliknout na tu nějakou trasu. A dát jinou barvu. To byla taky další skvělá rada, která mi byla dána. Žlutá je taková, no, a tak jo. Jo, to je vidět, to je hezký. Tak, máme dvě, takhle máme tu, no hele, necháme si tu modrou, tu taky změníme, protože to je ta základní barva. Necháme to takhle. Tak, máme dvě trasy, jedna vede takhle vlastně jenom městem a druhá to trošku objíždí a vede tady do těch oblastí. No, město už je zralý na třetí trasu, to je jasný. A čtvrtá by mohla výjist i sem. To by taky vůbec nebylo marný. Hele, tady už se vydávají ty auta. Tři auta jedou. A oni stejně zahnou tady doprava. Jo. Ne, jede tam. Ne, on si dělá tady okružní jízdu po kruháku. Co to je? Ach jo. Dobře. Tady začnám tam teda stavit. Ještě tam postavíme tu. Ne, tohle.
Tak. A postavíme tam tohle z toho. Tak. No já vím, že nemáte elektřinu, ale ono to za chvilku vyroste, tak budete mít elektřinu. Hele, někdo se vede, někdo se vede. A kleďák. Odkaď jedou, kam jedou. Boxtruck. Veze zboží do multimedia centra. A je super. Tak, no vidíte to, už máte elektřinu, no to je krásný. Jsem vám to říkal, že budete mít elektřinu. No, a ono to půjde, ne že ne. Problém je, že budeme muset asi postavit i skládku tady. Jako samostatně, nevím, jestli tohle to zvládne obstarávat i tohle to. A budeme muset vymyslet, kam pak v budoucnu někde nádraží. Tady uděláme to velký centrum zdravotnický, uděláme tady univerzitu i. A prostě všechny takové ty velké věci, velkou policejní stanici, velký hasiče a tak dále a tak dále. Je toho spousta, co je v plánu a co můžeme udělat. Unikátní budovy tam budeme moct postavit, tohle z tu hrůzu tam budeme moct někam postavit. Ono to dělá teda sice nějaký hluk, že jo, bordel, ale to snad... Tak to postavím někam na kraj. Tohle co tam bude moc postavit, až budeme mít prachy. No je toho. Je to hodně, ale už sem jedou, už sem jedou. Už jedou pracovat. No vidíte to, pracuje. Ne, nepracuje, oni tam jedou nakoupit. Dobře. Tak jo. No, tak to bude pro tuhle epizodu všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Cities Skylines. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.